metrů, pro každého je tady místo. Super. A další, pojďme rozsáhnout. Thank you.
přání je, aby se lidi měli rádi. Thank you.
a přivítejte naši milovanou divu Nox. Můžu poprosit, aby jsme pokračovali dál, aby nám neutekl první tým. Pokračujeme, ať se nám průvod neroztrhá. Let's go, continue. Thank you. Hrozný background!